Tento dorovní výchovy je organizačním prvkem Veltas výcviku Vojenské akademie. Je to jedinečné výcvikové zařízení, které připravuje vojenské řidiče k získání profesní způsobilosti k řízení vozidel ozbrojených sil. Profesní způsobilost řidiče k řízení vozidel ozbrojených sil zahrnuje dvě části. První je vlastnictví řidičského oprávnění, takového, kterého známe z civilu. To řidičské oprávnění buď na osobní nebo nákladní vozidlo. A toto oprávnění je pak dále rozšířeno, nebo vědomosti řidiče jsou rozšiřovány v odborném kurzu pro řízení vozidel ozbrojených sil. Takže připravujeme řidiče k používání vozidel pro potřeby a v podmínkách rezortu Ministerstva obrany. Jsme schopni připravit osoby k získání řidičského oprávnění na motorku, osobní automobil, nákladní vozidlo solo nebo s přívěsem a na autobus. Dělala jsem v podstatě delší dobu v civilní autoškole jako lektorku, učitelku. V podstatě jsem dostala možnost učit tady v armádě jako lektor a cvičitel v skupině přípravy řidičů pro vojenský Bčko. A vidím v podstatě změnu, nebo kdyby ty rozdíly v tom, že armáda připravuje kvalitně svoje řidiče. Máme v podstatě kvalitní instruktory, techniku, zázemí, zabezpečení, takže si myslím, že tady se můžeme všichni rozvíjet. Tak tenhle kurz je zaměřený na ovládání vozidla Toyota Hilux, je více odborný a zaměřuje se na ovládání vozidla, údržbu a chování vozidla v různých složitých situacích, jako například v terénu. Trenažér Tatry 810 byl dodán do armády v soupravě 5 kusů kabin Tatry 810 s pohyblivou nádstavbou. Celá kabina se pohybuje. Je tady trenažér vybaven řídícím pultem, kde instruktor může obsluhovat všech 5 kabin za vlastně v jeden čas. Tím pádem se nám ušetří instruktoři při výcviku. Pohyb kabiny a trenažeru je zabezpečen přes ten řídící pult, který simuluje jak jízdu ve městě. Instruktor může kabinu přesunout při vojenském výcviku do terénu, kde se pohybuje kamera i v souladu s překážkama, zapínají si žáci u závěrky, musí si nastavovat zrcátka, aby správně viděli dozadu. Přínos toho simulátoru vidíme v tom, že žáci se naučí ovládat vlastně, než sednou do skutečného vozidla. Vozidlo je vybaveno veškerými prvky, co simuluje vlastně provoz ve skutečném vozidle. Co se týče přípravy řidiče bojového vozidla, tak příprava probíhá na učebně. Teoretická fáze, kdy je to formou PowerPointové prezentace, kdy v podstatě popisujeme používání vozidel ozbrojených sil, ovládání a údržbu vozidla a zásady bezpečné jízdy. Výuka dále pokračuje nahle těžké techniky, kde probíráme konstrukci a údržbu daného vozidla. A poté následuje ta praktická část, a to jsou jízdy s vozidlem jak na pozemních komunikacích, tak v terénu, jak v denních, tak i v nočních podmínkách. Součástí výcviku je též najíždění na přepravní prostředek, zpravidla to bývá podvalník P50N. Kurz je zakončen závěrečnou zkouškou, kterou provádí vojenská policie v součinnosti s Centrem dopravní výchovy. Kurzant v podstatě má 3 části zkoušky, teoretickou, kde je vyzkoušen z civilní a vojenské legislativy, dále je vyzkoušen z ovládání a konstrukce toho vozidla, přímo vozidla, a samozřejmě je i jízda u bojových vozidel, ta jízda v terénu, kdy překonává nějaké specifické překážky. Pro výcvik řidičů bojových vozidel disponujeme rozsáhlým cvičištěm, které je osazeno mnoha překážkami, které imitují přírodní anebo umělé překážky, se kterými se řidič bojového vozidla může setkat v té bojové činnosti. Smyslem je, aby se naučil ovládat to vozidlo tak, aby dokázal bezpečně a úspěšně ty překážky překonat, vozidlo nepoškodil a splnil svůj úkol. Těmi překážkami například může být překonání protitankového příkopu, překonání terénního stupně, překonávání zákopů, průjezd protitankovým minovým polem. Ve Vyškově sloužím pro prapor zabezpečení,
jako řidič cvičitel na vozidlu KBV P2 Pandur. A moje funkce obnáší a znamená to, že se s akademií, s výcvikovou akademií Vyškov, zabezpečujeme kurzy ve výcviku těchto vozidel. A moje povinnosti je seznamovat kurzanty a učit je ovládat veškeré příslušenství od řízení až po konečné jakýkoliv produkt v tom Panduru. K naplnění úkolů centra organizujeme 42 kurzů a aktivit, které máme v průběhu roku asi ve 300 opakování a dokážeme nabídnout až kapacitu 3000 osob.